třeba pak řeknu něco o těch schodech. Po krajině. Ale opravdu opatrně. Opatrně koukat na nohy. Já se bála, i když jsem lezl majitel nohy, protože měl berle. Klidně jsem vlez. Tam byla, já nevím, co tam Petr udělal za bordel teďko, jo. Já tam naleznu. Tam stěno pro krajině. No, tak to je. Tak ty máš fakt trfus. Chce se zeptat, je tady někdo s námi, prosím. Zablikáš mi na tuhle mašinku. Ty jsi tady umřel? Když to rozblikáš, tak to znamená, že ano. Asi muž. Je to muž. Nebo starý, tak někdo chodí. Ne, tady. A já tam nejdu. Mě je hrozná zima. Ty jsi kolem mě. Ano. Můžeš si vzít energie z toho přístroje, co mám v ruce. Vadí ti, že jsem tady? Souhlas znamená, že to rozplikáš, když se budu na něco ptát. Ano, děkuju. Děkuju ti moc. Můžeš mi říct svý jméno? Tak ho prosím tě zakřič. A zabil tě někdo? Ano. Takže jsi neumřel s přirozenou smrtí. A můžeš zakřičet, prosím. Co to bylo? A někdo zakřičel. A mě je fakt špatně. Tady to není moc dobrý.